Martine, vy půjdete pro majora. Na jeho záchranu máte pouze 10 minut. Kdyby to trvalo déle, museli by poslat záchranný tým pro nás. Pozor na stráže u brány, mají tam kulomet. Až prorazíme bránu, jděte dovnitř a najděte majora. Pak se sejdeme u nákladňáku. Zajděte pro majora, já zůstanu a zajistím nákladňák. Auf ihre Posten!
Achtung, wir werden angegriffen. Alle Posten besetzen. Ich wiederhole, wir werden angegriffen. Alle Mann auf ihre Posten. Achtung, wir werden angegriffen. Alle Posten besetzen. Ich wiederhole, wir werden angegriffen. Američané, to mám štěstí. Tak jste si pro mě přišli? No tak jdeme, na salutování není čas. Alle Mann auf ihre Posten! Zakleknou! Achtung, wir werden angegriffen. Alle Posten besetzen. Ich wiederhole, wir werden angegriffen. Alle Mann auf ihre Posten. Granat! Achtung, wir werden angegriffen. Alle Posten besetzen. Ich wiederhole, wir werden angegriffen. Alle Mann auf ihre Posten! Achtung! Wir werden angegriffen! Alle Posten besetzen! Ich wiederhole! Wir werden angegriffen! Alle Mann auf ihre Posten! Achtung, wir werden angegriffen. Alle Posten besetzen. Ich wiederhole, wir werden angegriffen. Alle Mann auf ihre Posten. Achtung! Wir werden angegriffen! Alle Posten besetzen! Ich wiederhole, wir werden angegriffen! Alle Mann auf ihre Posten! Achtung! Wir werden angegriffen! Alle Posten besetzen! Ich wiederhole, wir werden angegriffen! Alle Mann auf ihre Posten! Achtung, wir werden angegriffen! Alle Posten besetzen! Děkuji moc, kapitáne. Odvedli jste s vašimi chlapci výbornou práci. Pánové, byli jste vycvičeni pro speciální úkoly a já tu pro vás jeden mám. Vaším úkolem bude obsadit most. Celá akce je pod přísným utajením, takže nechci slovo most slyšet nikde jinde než v této místnosti. Doufám, že je to všem jasné. Pevně věřím, že se na vás mohou spolehnout a že tuto misi úspěšně zvládnete. Invaze do Evropy proběhne na 5 hlavních plážích v Normandii ve Francii. Část britské armády zaútočí na pláže Gold a Sword. Ve stejnou dobu zaútočí kanadská pěchota na pláž Juno a Američané na pláže Utah a Omaha. Nyní je celé východní křídlo nechráněné proti případnému německému útoku z oblasti Calais. Kdyby se Němci skrze tuto oblast dostali, mohli by jejich tanky bez problémů projet přes pláž Sword až dolů na pláž Utah a celou oblast obsadit. Naším úkolem je společně s 6. výsadkovou divizí zabezpečit celé východní křídlo tím, že obsadíme a udržíme klíčové mosty podél celé linie. Cílem jednotky D
je tento most přes kanál Kan. Až se setmí, tak vás naše kluzáky vysadí na poli poblíž mostu. Odtamtud vyrazíme a zabráníme Němcům, aby ten most vyhodili do luftu. Jeden z vás nás bude kryt kulometnou palbou a ostatní se postarají o zbytek vojáků. Jakmile získáme most, musíme ho udržet, dokud nepřijdou posily, což může trvat i několik hodin. Během té doby použijeme proti Němcům jejich vlastní zbraně, takže vám doporučuji se s nimi seznámit. Některé z nich máme na základně. Pánové, hodně štěstí. Rozchod! Nevidím místo k přistání. Proboha, Jacku, je to největší les v Normandii. Koukej pořádně. Taky ho nevidím. No, tak ho asi přemístili. Podle mých výpočtů letíme správně. Teď to nakloníme 2 stupně severně. Za 5, 4, 3, 2, 1 a bingo. Kurs 2 stupně doprava. Všichni se připravte na přistání! Řeka! Uvolněte padáky! Tak tohle bolelo! Jste všichni v pořádku? Milesi! Jo, jsem v pohodě. Mlčte a padejte! Pohyb, no tak. Seržante Evansy, jsem rád, že jste pořád s námi. Máme štěstí, Němci si nevšimli našeho efektního přistání. Najděte si dobré místo, odkud budete střílet na bunkr. Budete krýt náš útok.
se! Evansy! Vraťte se zpátky ke kanonu a zničte ten tank! Vemte si sebou vojína Milse. Pomůže vám ten krám rozchodit. Jasně, rozchodím ho! Za mnou! Rozchodím ho! Za mnou! Kontrolujte zákopy! Je čistý! Jo, stahují se! Paráda, most je náš! Čistý! U mě čistý!
Kapitáne, prohledali jsme okolí. Kromě zdravotnického materiálu jsme našli jen několik pušek a pancéřovek, které jsou vesměs nepoužitelné. Díky bohu za ten kanon. Pomůže nám udržet most, než přijdou posily. Užijte! Všichni se krýte! Oné, nadejte pryč! Dělejte! Se za most! Evansy, vlaďte se ke kilometru a skrýjte nás!
nepřátelský tam! Ze severu! Tank na jeho západě! Zařekl! Evansy, zničte ho! Evansy, zničte tank na jihu! Tank na jihovýchodní cestě! Tank na jeho západě! Za řekou! Evansy, zničte ho! Tank na jeho východní cestě! Evansy, zničte tank na jihu!
Pánové, ze západu se blíží naši, takže dávejte velký pozor, kam střílíte! Myslím, že to byl poslední. Dobrá práce, chlapci. Zatraceně dobrá. Pánové, dostali jsme nové rozkazy přímo z oddělení pro zvláštní operace. Zároveň k nám byly převeleny dvě nové posily z 6. výsadkové divize. Pro tuto operaci nám byly doporučeni díky svým výsledkům z předchozích akcí. Kapitáne Pryzy, seržante Evansi, vítejte u třetí čety. Tady se nacházejí vodní elektrárny v průmyslové oblasti Ruhr v Německu. Jejich hlavním účelem je poskytovat elektrickou energii továrnám a městům v této oblasti. V minulém roce jeden chytrý chlapík vyrobil zvláštní bombu, která byla vyvinuta speciálně na vodní přehrady. Díky těmto bombám se podařilo našim kolegům prorazit přehrady Mone a Eder, což způsobilo rozsáhlé záplavy a poškození průmyslového centra v Německu. Němcům se bohužel podařilo tyto přehrady opravit. Velení po nás žádá, abychom na tyto cíle znovu zaútočili. Tady je přehrada Eder. Budeme vysazeni v noci. Podle průzkumníku je oblast kolem přehrady neobydlená. Vysazení v těsné blízkosti je nemožné kvůli německým kanónům v okolí přehrady. Naším úkolem je najít a zničit co nejvíce těchto protiletadlových kanónů, aby naše bombardéry mohly dělat svoji práci. Na úpatí této přehrady jsou elektrické generátory. Naším úkolem je tyto generátory zničit. Musíme rozmístit a nastavit výbušniny a co nejdříve opustit oblast v připraveném nákladňáku. Ten nás dopraví na letiště, kde už na nás bude čekat letadlo. To je vše, pánové. Zkontrolujte si zbraně a pečlivě si prostudujte fotografie a mapy. Před odletem se dozvíte další podrobnosti. Hodně štěstí.